Srdečně vás zdravím, moji milovaní, drazí a vzácní. Zdravím vás u volby číslo 4. Takže jako u všech předchozích nejdříve zjistíme, zda jste teda zharmonizování. Se trošku s dovolením stiším. Takže zjistíme harmonizaci těla. Ano. Mysl mi dál nechce jít. Takže myšlenky, vaše myšlenky. Takže nejdříve pročistíme vaši mysl. Takže si to otočím. Takže nakreslíme teda, vezmu druhou. A nakreslíme teda, pročistíme tu vaši mysl, ano. Ty myšlenky. Hodně asi přemýšlíte. Možná i špatně spíte. Takže pokud to tak je, že vás hodně pronásledují myšlenky, nedají vám klid, ano, už mi to říká, je potřeba léčit ledviny, ano, a močový měchýř. Potřebujeme léčit ledviny a močový měchýř. Doporučuji nejlépe urologický čaj od značky Tekané. Tam jsou nejlepší ty bylinky. 2krát denně, 2 balení vypotřebovat, pít teplý, ano. Tak a my teďka budeme pracovat na léčení těch ledvin a toho močového měchýře, tím pádem se i zlepší vaše psychika. Ty myšlenky, tak. Takže prosím o léčení ledviny, močový měchýř, močové cesty. Prosím o léčení ledvin, močového měchýře, močových cest. Prosím o léčení ledvin, močového měchýře, močových cest. Prosím o pročištění, prosvětlení božím světlem, ledviny, močový měchýř, močové cesty. Ještě jednou to zopakuju. Urologický čaj, značky Tekané, 2 balení, 2krát denně. Nenechávejte to tam dlouho luhovat, nenechávejte ten sáček tam v tom, ano. Jenom prostě do žluta a vytáhnout. Myslím, že tam je napsané 5 nebo 7 minut. Využívat 2 balení. No, prosím o léčení ledviny. Močový měchýř. Jakmile vylečíme ledviny, tak se spraví i vaše mysl. Sklidní se vaše mysl, myšlenky. Jsou pryč, všechny myšlenky jsou pryč, vaše mysl je klidná, uvolněná, bezstarostná. Každá bytost spí vydatným a ničím nerušeným spánkem. Každý jeden z vás spí vydatným a ničím nerušeným spánkem. Každý jeden z vás spí vydatným a ničím nerušeným spánkem. Od toho přemýšlení mi tam přichází ještě i játra. Jo, to znamená, ale nejdřív léčte ty ledviny, prosím. Protože tam může přijít náběh na kašel, na nachlazení. Když vám ledviny nefungují dobře nebo jsou oslabeny, tak vám voda stojí v těle na místě, kde například, když máte kašel, tak vám stojí u plících, nebo když jste u toho močového měchýře, vám to stojí, tam vám neproudí energie. Takže prosím o léčení těch ledviny, se omlouvám, močový měchýř. Vaše mysl je tabula rasa, vaše mysl je klidná, uvolněná.
Jste bez myšlenek, jste naplnění, každý jeden z vás jste naplnění hlubokým klidem a naprostým tichem. Každý jeden z vás jste naplnění hlubokým klidem a naprostým tichem. Sám v sobě, se svým okolím. Prosím o prosvětlení božím světlem. Ledviny, ledviny, ledviny. Močový měchýř, močový měchýř, močový měchýř, močové cesty, močové cesty, močové cesty. Játra, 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 játra. Tak děkuji, děkuji, děkuji. Takže máme sklidněnou mysl. Už je vás to prosvětlím božím světlem, ty ledviny, i ten močový měchýř, i ty močové cesty. A tím pádem i vaši mysl. Takže zkusíme, jestli nám pojede, jo, nám to krásně prosvětlené božím světlem. Vaše tělo, mysl i duše je tak krásně zharmonizována. A ještě se podíváme na to vaše srdíčko a rozum. Jak to vypadá. Tady tohle je taky, tak to máme v pořádku, to je krásné. Takže jsme naplněni láskou. Teď se vás teda zeptáme, zda to vaše rozhodnutí, volba číslo 4, je správná volba, ano? Takže nejprve, jestli je správný čas, už mi to chodí, ano. Teď se zeptám, jestli je to správné rozhodnutí. Není to správné rozhodnutí. Takže vy, kteří jste si vybrali 4, teď a momentálně není to správné rozhodnutí. Zeptám se, a bude někdy? Nebude. To znamená, že je třeba jiné rozhodnutí. Zeptám se ještě, je to jiné rozhodnutí některá z těch z 1, 2, 3? Vůbec. 10%. To znamená, vy když jste přemýšleli o tom rozhodnutí, o různých možnostech toho rozhodnutí, jak se rozhodnout, tak 10% tam z těch bývajících 3 má 10% něco, co by mohli jste doplnit, rozšířit tak, aby to rozhodnutí bylo jiné. To znamená, si tomu dobře rozumím. Pro volbu číslo 4, ten, kdo si vybral, je vhodné úplně jiné rozhodnutí, ano, to je až na 200%. Jo, takže jiné rozhodnutí. Takže se zeptáme, jaké nebo kde hledat. To znamená, vy máte správný čas teď pro udělat nějaké rozhodnutí. Ano, to tu máme. Jenom ta 4 není správná. A není správná ani, jestli jste dělali 1, 2, 3. Pouze tam něco z těch 1, 2, 3 rozhodnutí. Zkuste si vzpomenout, jestli jste dělali. Nebo vás napadaly nějaké myšlenky, vy jste se nemuseli rozhodovat, jo? Ale prostě vás napadaly u 1, 2, 3, když jste se dívali na ty cesty a vybírali jste, tak vás tam něco napadlo. Jo? Takže to, co vás napadlo u 1, 2, 3 něco, zkuste si to znova klidně pustit. Prosím, ať vám tam přijde ta informace. Tak něco z toho bude chtít rozšířit to rozhodnutí. Úplně jiné rozhodnutí, ano, ale je potřeba, abyste se rozhodli. Toto rozhodnutí, pokud na něj přijdete, jste schopni ho zrealizovat na 80%. V čem je překážka? Že si nevěříte? Nevěříte si. Nebudete si věřit. Co proto udělat, aby to bylo 100%? Abyste se rozhodli na 100%. Rodina? Ne. Práce, v práci kolegové, ano. To znamená, můžete se pro to rozhodnutí nové, se můžete opřít o někoho v práci nebo nějakého kolegu. Může to být kolega současný nebo minulý.
současný. Zkusím si to potvrdit, je to tak? Jo, takže jestliže pracujete. Pokud náhodou nejste zaměstnaný, tak je to pak nějaký kamarád, jo, nebo nějaký bývalý kolega z práce, ale souvisí to něco s kolegialitou. Jo, takže kolegialita. Není to kamarád, ale je to kolega. Kolega v práci. Když se tady opřete, spojíte se, nebo necháte si poradit, probrat něco s ním, jo. Nevím, co můžete mít společného, tady už mi nepřichází informace, ale prostě mi to říká kolega nyní, anebo pokud nemáte práci, tak je to dřívější kolega, ale jinak je to nyní. Zkusíme se podívat, v jaké oblasti tohle, to je ta práce. Co pro sebe ještě můžete udělat, aby teď momentálně, co pro sebe můžete udělat? Mi přichází uzdravit se. Takže jestli máte, měli byste si zpestřit stravu. Jo, to znamená ovoce, více zeleniny, nějaký relax, abyste nebyli vytíženi prací. Jo. Ono to všechno je pěkné, dneska je doba, kdy je potřeba pracovat, ale je potřeba i odpočívat. Co se týče práce, pro ty, kdo jste si vybral 4, mělo by být zlepšení. Do půl roku mi říkají. Do půl roku byste měli mít nějaké zlepšení v práci. Nějaký posun, něco zlepšení, nebo nalezení práce. Někdo vám pomůže najít práci. Jo, může tam být buď finanční posun, nebo vylepšení v práci, vztahy, cokoliv takového pracovního, nebo v podnikání. Dejte si pozor, mi přichází na vaši zbrklost, pokud, nebo nějaká nečekaná situace, jo, tak si dávejte pozor, abyste třeba neztratili doklady. Jo. Doklady, peněženku, doklady, nějaké listiny, abyste nikde nenechali při nějakém vyřizování. Ještě je potřeba dobře pročistit vaše obydlí mám. Takže pročistíme vaše obydlí. Takže bude to takže to je dům nebo byt, jo? Já to prostě takhle udělám, jo? Dům, byt, kancelář, prostory v práci. Tak jakou tam vezmeme? Jakou tam mám vzít? Modrou? Dobře. Takže pročistíme vaše prostory v práci, doma. Prosvětlíme to tam. Bože, Otče, Synu i Duchu Svatý, prosím tě o odvedení zbloudilých duší do světla, je-li to možné, o zájmu nejvyššího dobra všeho a všech. Šťastnou cestu, šťastnou cestu, šťastnou cestu.
Tak, že to tam vyčistíme, propustili jsme, odvedli jsme toho, kdo měl odejít. Mělo by se vám určitě lépe spát. Pokud jste vy nebo vaše blízká osoba ztratili někoho blízkého, tak jste se rozloučili. Máme to v pořádku, můžeme ještě pro danou bytost něco udělat? Ano, ještě máme zaplnit lásku, agape, no jo. Takže dávám do srdíčka vaše prostory, kde obýváte, ano? Dům, byt, kancelář, prostory v práci, nějaká šatna, strojovna. A prosím i o ochranu vašeho domu, bytu, kanceláře, prostoru, vašich osobních věcí. Prosím o ochranu, jakákoliv nízká energie se od vaší aury odrazí a odejde do světla. Máme tam ještě zář. Naplňte se energií vašich prostor, kde pobýváte, kde trávíte svůj čas, po práci nebo v práci. Naplňte se touto energií. Energii lásky agape, energii božského světla, energii božských světelných a vesmírných bytostí. Naplňte se i zdravím, takže tady dám ještě ty vaše ledviny, močový měchýř, ano, a sklidněnou vaši mysl. A dáme i uzemnění se zemí. Vaše mysl je klidná, uvolněná. Jste bez bolesti, bez bolesti, bez bolesti. Když si vylečíte ledviny, zlepší se váš pohyb. Kolena, kotníky, kyčle, záda. Současně se i zlepší psychika a spánek. Teď, když to máte všechno prosvětlené, božím světlem, vyčištěné. Odvedli jsme dušičku, takže i vaše obydlí by mělo být v pořádku a měli byste lépe spát. Tak jo, moji milovaní, drazí a vzácní. Snad si to pamatujte, když tak si puste začátek. Já vám přeji z celého srdce, ať se vám daří, ať jste šťastní, klidní, uvolnění, spokojení, ať se vám splní té práci ten posun, buď to finanční, nebo kariérní, nebo ať naleznete práci, ať dobře spíte, ať jste zdraví.
Hodně štěstí, hodně štěstí, hodně štěstí. Bůh vám žehnej.